pro nás určitě důležité utkání po tom nepovedeném domácím zápase se Zlínem. Zápas byl vyrovnaný, my jsme potom dali ten, myslím si, že ten první gól nám hodně pomohl, protože Kladno mělo několik vyložených šancí, podržel nás hodně gólman a potom, když jsme odskočili na tři góly, tak už si myslím, že jsme byli v zápase, že jsme si to pohlídali, ale ten výsledek neodpovídá tomu průběhu toho utkání, ale my jsme rádi, že jsme udrželi nulu vzadu a že jsme trošičku udělali nějaký restart potom Zlínu. No já si myslím, že dvě třetiny jsme nehráli špatně, ale bohužel, co nás ráží, nedáváme góly, nepomůžeme si ani přesilovkama. Poslední třetinu za stavu 2-0 jsme to otevřeli. Tam jsme dostali gól na 3-0, který asi rozhodl, bohužel pak jsme to úplně degradovali těma posledníma minutama, kdy jsme to vypustili a dostali jsme další góly.